Zase. Gabriela, klapka poprvé. Dobrý den. Mé jméno je Šulin Šulinový. Tento bude o cestování v čase. Jestli pak chcete cestovat v čase, jediná věc k této skvělé archívně velkých jmen je to, co vám teď za 5 vteřinek ukážem. Je to samozřejmě chlupatý lis. Víte, čím to je způsobeno? Víte, čím to je způsobeno? Že měsíce se kladou na tento list. Tím vzniká okopírování ochlupení ženského. První věc, co udělá, je, máte tady takovéhle, jak vidíte, čáry. Když strhnete 1, 2, 3, pátý, takto, pátý, přinesete se do 5. století. Vy jste strašně starý. Ježišmarja. Jsme v 5. století našeho letopočtu. Vidíte, tam je stařena z jablčky. Ten klacek už mě... Mladá dívenka! Oni mě tady chcou znásilnit, protože jsem moc sexy. Teď neví, co to je. Prosím vás. Ona... Já jsem Tak naschledanou v 5. století!